Menší vrhací nože od firmy United Cutlery s atraktivním romantickým názvem Ronin, což, jak jsem pochopil, je samuraj bez pána. Jsou krátký, samozřejmě poměrně lehký. Bude to takový to typický vrhání šipek, spíš než klasický házení. Ale já si myslím, že to půjde. Že to s nima půjde pěkně. Samozřejmě na kratší vzdálenost. I za špičku. Na 1,5 otočky. Začátečníkům bych je určitě nedoporučil. S těma kratšíma nožema se učí hůř. To až potom vyházená ruka si to užije, takovýhle nože.